Ofi. Pískací hračka, vy. Byla super, že jo? Skoro 20 minut nám vydržela, než si ji urval kus hlavy. Ale tak hlavně, že se zabavil, viď? Viď, Alfie? Takže k Vánocům další? Třeba nám vydrží díl? Co myslíš? Alfie? No nenech se rušit. Já chápu, že porcuješ kořist. No sice nepíská, ale baví tě furt. Ty jsi dravec.